Dobrý den, Tomáši, podle itineráře byste teď měli být v Srbsku, je to opravdu tak? Jsme v Srbsku, i když teď už jsme momentálně na hranicích Srbska a Bosny Hercegoviny. Opouštíme Srbsko, opustili jsme Vojvodinu a už jsme v kopcích. Tady slyšet za mnou náklaďáky, které se hrnou jak z Bosny, tak naopak do Bosny. Strávili jsme vlastně týden ve vesnici Jabuka, což je makedonská vesnice, protože na Vojvodině, kde se Jabuka nachází, je řada vlastně vesnic, které jsou buď to třeba i české vesnice. České Selo je tam, to je v Banátu, v blízkosti vlastně hranic rumunských. A potom jsou tam i slovenská vesnice Kovačice, nebo maďarské vesnice, nebo i rumunské vesnice. Vždycky to osídlení, to bylo ještě za Tita po druhé světové válce, deportace Němců a zároveň invaze z Makedonie nebo z těch chudších oblastí Jugoslávie, ex-Jugoslávie. Vy jste mi, když jsme se slyšeli před týdnem, říkal, že se v Rovensku máte setkat s krajany. Došlo k tomu? Pouze jedno auto zůstalo teda za hranicí. My jsme projeli vlastně, protože jsme z Rumunska jeli ještě s jednou Rumunkou, že teda Rumuni jsou Evropská unie, to jsme věděli, ale netušili jsme, že tím se stalo vlastně to, že Rumunka nemohla do Srbska, protože neměla víza, takže jedno auto zůstalo za hranicí a noc právě se strávili teda v oblasti Banátu, právě v blízkosti svaté Heleny, kde žije řada rodáků, českých rodáků. A jaké to setkání bylo? No to by asi nejlíp řekl Stanislav Miller, který tam byl, ale víme z jeho vyprávění teda, že to bylo pěkné setkání, i když mluví spisovnějc než my. A samozřejmě trošičku už se z toho stává, dá se říct, turistická atrakce. Já jsem vám psala, že dneska po vás budu chtít nějakou vtipnou historku. Ano. Tak jsem zvědavá, co jste si připravil, čím osilníte, jestli to třeba bude o tajemném hradu v Karpatech, jak jste posledně naznačil. Ne, tentokrát vlastně to bude z Vojvodiny a z Vojvodiny dá se říct, že jsme se dostali právě do té vesnice Jabuka. To Jabuko znamená jabko. A tak nějak jsme tam přijeli s těma laptopama, najednou jsme si všimli, že teda asi 4 laptopy máme Macintoshe s jablíčkem, pili jsme jablečný džus a bylo to celý o jabku, tak jsme následně ještě s místním Draganem Stojčeským, u kterého jsme přebývali, jsme si vymysleli takový happening, který potom následně lze vidět bude sfocený na webu, že budeme teda věšet na tu malou jabluňku bílé jablíčka s písmeny s abecedou hlaholickou. Žádný velký příběh to není, ale nicméně můj osobní příběh, já jsem v té Jabuce, jak se stalo asi taky měsíci, protože zrovna byl úplně, tak mě otekla levá část pusy. Tak jsem byl u místního felčaře zubaře, který mě překvapil, že mluvil anglicky, i když jsme si rozuměli, ale nicméně jako ten evropanismus už tam je patrnej. Tak uvidíme, jestli naše posluchače bude více zajímat ta historka o jabuku nebo jablku, anebo ta vaše osobní. Kam vy poputujete dál? Co máte dále v plánu? My dnes večer máme setkání v Mostaru. Představíme už takovou tu další část vlastně našeho programu, který jsme měli možnost představit s Makedonci, kterými jsme pospívali v té Jabuce a teď představíme vlastně Mostarčanům, pokud teda přijdou dorazit, protože teda tady zatím tak jako deštno a nevíme, jak se vyvine počasí na večer, ale chtěli bychom představit Rumunsko a Makedonii neboli Vojvodinu Srbsko právě těm Mostarčanům, jak se vlastně potýkali s naším projektem a jak se my potýkáme s tím naším projektem vůbec. Vy jste, jak už se stalo vaším dobrým zvykem, natáčeli i s místními obyvateli nějaké zpěvy, pokud mám dobré zprávy. Ano. O čem se bude zpívat, kde jste nahrávku pořídili a o co vůbec jde? No, protože právě, jak jsem říkal, my jsme měli 2 akce. Jedna akce teda proběhla v Beogradu na Košančič Venac, kde je zbombardovaná národní knihovna, kde uhořelo spousta teda jako knih, ještě teda za druhé světové války. Nicméně stále je tam obrovská jáma. Tak tam jsme dělali jednu akci s místníma kolem jdoucíma. V podstatě jsme iniciovali nějakou takový vztah k liteře jako takové, jak glaholické, tak cyrilické a pak
jsme dělali jedno večer setkání s místníma z té Jabuce, z té vesnici makedonské, která se po začátku, trošku strnulém začátku vyprávění o Cyrilový metodě zvrtla vlastně v makedonskou vesnickou zábavu, což je celkem spontánní a sympatické a to jsme tak jako by trošičku očekávali, toužebně jsme na to mysleli, netušili jsme, že se to tak rychle spustí, čili vlastně, že přijde i mladina, nebo že přišli i staří a povídalo se o Makedonii a zpívalo se. Takže vlastně to, co jsme poslali, je takový letní záznam toho, co jsme tam zachytili. Takže my si teď dáme ukázku makedonské zábavy a já vám pro tuto chvíli poděkuju, popřeju šťastnou cestu a za týden se zase budu těšit na slyšenou. Budeme asi v Montenegru. Dobře. Naschledanou. Děkuju.